Zdravé město Litoměřice vyzývá občany, aby se připojili v sobotu 17. května k akci Ukliďme Litoměřice. Na základě jejich námětů vybrala Komise životního prostředí následující lokality určené k úklidu. Střelecký ostrov, Plešivecká ulice a Michalovická ulice. Akce navazuje na celorepublikovou kampaň Ukliďme Česko. Ukliďme Česko je akce, která probíhala nejdřív ve světě, ujaly se jí organizace v Čechách, v Česku celém a uklízí se. My jsme se v Litoměřicích připojili, protože nepořádek ve městě je jedním z hlavních problémů, který trápí naše občany na fórech. Proto jsme je vyzvali nejdříve v únoru, aby zasílali připomínky, které části se jim zdají nejvíce znečištěné. V první fázi jsme už uklidili nejznečištěnější část kolem trati na Horního nádraží a teďka chceme, aby se připojili i občané. Nejdříve jsme inzerovali, že se bude uklízet 5 míst, ale technické služby již uklidily některá místa a proto chceme, aby v sobotu občané podpořili to, že se připojí sami a nenechávali všechno jenom na městě a budeme uklízet 3 části. Takže v sobotu 17. května od 9 hodin a můžete přijít do Plešivecké ulice k Life Clinic na Střeleckém ostrově k Penny Marketu anebo ke hřbitovu u Michalovické ulice, kde budou připraveni naši koordinátoři, rukavice a pytle a kontejnery a budeme uklízet místa, která jsou nejvíce znečištěná. Kromě pomoci městu k jeho větší čistotě si dobrovolníci mohou v rámci akce také zasoutěžit o zajímavé ceny. Pan Čepička nám věnoval do tomboly takovouhle krásnou sekirku, kterou může někdo vyhrát a jsou připraveny i jiné zajímavé a my jim říkáme veselé ceny, takže přijďte a podpořte nás. Kampaň Zdravého města na podporu čistoty města bude pokračovat hned příští týden. V další části se budou řešit psí výkaly a to tady na kulatém stole, který organizuje občanské sdružení OPER a je podpořeno z grantu Zdravého města Litoměřice. Diskuze na téma psích výkalů proběhne v multifunkčním prostoru Okamžik u čajovny Hora ve středu 21. května od 17 hodin.